Minulost je pryč a já ji nechávám být. Nic neznamená pro můj dnešek, neovlivňuje zítřek, je nic. Cítím svobodu. Není ve mně zátěž ani smutek ze včerejška. Vidím se nově a cítím hrdost a úctu k sobě jako člověku, stojícímu přesně tam, kde je. Vím, že mám ohromnou schopnost milovat se a sám sebe podporovat. Vím, že se mi podařilo udělat mnoho pozitivních změn v mém životě. Mám schopnost rozvíjet se a pracovat na sobě a stávat se lepším. Cítím, že mám sílu. Souzním s veškerým životem, se vším, co mám i nemám. Vnímám silné propojení se silou vesmíru a životní inteligencí, která mi pomáhá. Božská moudrost mě vede na každém kroku. Jsem v bezpečí na své cestě za svým nejvyšším dobrem. Postupuju bez námahy a radostně. Jsem nový člověk, který žije ve světě podle vlastního výběru. Cítím vděčnost za všechno, co mám a co jsem. Každé přání se mi plní, prosperuji ve všech oblastech života. Všechno je úžasné a všechno je v pořádku.